Zapínaš minutovky, protože hledáš ty pitriky a mám jich stovky. Můžeš se hodit do klidu, ke kompu sedni a poslechni, co novýho ti řeknu. Já už radši zapínej stopky. Ahoj, tady Filip, začínají minutovky. Takže v dnešních minutovkách vám řeknu publikační strategii pro YouTube channel. A co to vlastně je? No tak představte si, že budete chtít uploadovat nějaká videa o nějakém oboru, anebo třeba budete točit denní vlog. Tak denní vlog můžete točit každý den. No ale představte si, že budete chtít tu frekvenci, protože ten publikační plán je o tom naplánování. Jak často chcete přispívat novými videí na svém channelu. Představte si, že budete uploadovat 5krát to video za den. 5 videí různých. Tak to bude moc. Nedoporučuju to dělat. Ale vyberte si třeba jeden den, jednu frekvenci, kterou budete opakovat. Nejlepší je, když si zvolíte třeba pátek, jako páteční díl, zeptej se Filipa. Lidé si na to zvyknou, už jste si na to zvykli, že jo? A nebo minutovky, tyhle minutovky. Je to úterý a čtvrtek, úterý a čtvrtky, máte minutovky. Takže tohle bývá dobrá technika, jak udělat dobrý publikační plán a držte se ho, samozřejmě, protože tím si uspíší vaši uživatelé nebo sledující tu myšlenku, kdy se vlastně na vás mají dívat.